Taky je vám takový vedro. Čaues, vítám vás u dalšího videa, čest a sláva všem marveláckým fanouškům. Já jsem se zhruba před týdnem vrátil do takový té éry Avengers Endgame a řekl jsem si, že bych jako zkusil cestovat časem. Někdo mi říkal, že to se jako nedá, že cestování časem je blbost, ale já si stojím za tím, že není. Představte si, já jsem se vrátil do dob, kdy v legendární kolekci Marvel figurek vycházelo číslo 23. Jean Greyova. Prostě jsem šel do Comics Pointu, zakoupil jsem ji. Já jsem si říkal, že si ji koupím podle toho, jestli se mi bude líbit film X-Men Dark Phoenix. Pořád jsem ho ještě neviděl a řekl jsem si, že ty figurky bych se asi nedočkal, protože za týden zase nebudu mít peníze, takže víte, jak YouTubem ještě nevydělávám, to bych tady musel mít 1000 odběratelů. Takže se snažte. Vraťme se k Jean Greyový. Nejvíc mě na tom štve, že v Comics Pointu a ono dost často i na stáncích jsou ty časopisy hrozně pomuchlaný, hrozně pomačkaný a i když je dáte prostě na 2 dny do nějaký hodně těžký knížky, tak prostě jako se nenarovnají, no. To nevadí. Uvidíme, jak se s tím vypořádá ten pořadač. Tam přidám i Elektru a hned před ní vlastně, protože Elektra je až číslo 29, tak před ní Jean Greyovou. Tak, pojďme se podívat, vidíte titulku, ta je podle mě docela pěkná. Pojďme se podívat na plakát. Teda, plakát, neříkal bych tomu úplně plakát, zkrátka obrázek za půlkou časopisu. Ten podle mě vypadá docela dobře, dá se na něj chvilku koukat. Ale na co se dá koukat ještě líp? Na další číslo. My už to víme, že jo, že to je Ultron. Toho jste teda tady u mě na YouTube neviděli, ale viděli jste ho u mě na Instagramu. Takže pokud ještě nemáte follow na Instagramu, běžte tam a uvidíte tam takovou rychlou recenzi, kterou jsem natáčel na Slovensku, právě na Ultrona. Podíváme se na figurku. Máme ji tady a vy už ji vidíte v detailu. Vidíte, že Jean Greyová vypadá poměrně dobře, poměrně zajímavě, já vlastně nechápu, proč jsem si ji tenkrát na stáncích nekoupil. Má docela dobře udělaný postoj, docela dobře udělaný prsa, prdel nemá vůbec žádnou. Nicméně, o to nám tady nejde, že ano? Mimochodem mě teď za kamerou sedí přítelkyně, takže dodám, že barvy jsou velice krásné. Velmi krásně provedený ten postoj do každého detailu, ty ruce, kterýma ovládá vlastně tu telekinezi. Jo, je to bomba, i ta stužka kolem pasu. Dost možná v obličeji není tak úplně dokonalá, nebo minimálně mi nepřipomíná žádnou filmovou verzi, žádnou herečku, která kdy Jean Greyovou hrála. Ale oni ty figurky jsou celkově komiksový, takže možná na to se můžeme odvolávat. To byla Jean Greyová. Tak, Jean necháme odpočívat a vrátíme se k tomu, co jsem vám ukázal už v minulém videu. A to byl tenhle časák. Je to číslo 28 a teď se budeme zabývat výslovností. Protože někdo říká, že tenhle ten lovec, Hunter, se jmenuje nebo čte Kraven. Ne, je to Kraven. A já mám na to několik důkazů. I am Kraven the Hunter. On the trail I never stop to rest. Just follow me, spineless one. I'll show you who's the leader of this safari. Ha! Kraven the Hunter. He lives up to the name. Couldn't his parents have called him Kraven the Hugger? Welcome, Spider-Man. I am Kraven, the world's greatest hunter. Now that you are within my trap, we can begin our glorious contest of strength. Yeah, Kraven, yeah, hunter. Je to on a já ho mám ve svý sbírce. Tenkrát jsem ho taky nechtěl, říkal jsem si, nepotřebuju ho, znám ho vlastně ze 2 her, z Amazing Spider-Mana a z Lego her. Nicméně, pak jsem si ho pořídil, protože vypadal poměrně hezky. Obálka časopisu tomu moc nenasvědčuje, protože vypadá tak jako docela dost staře a nekvalitně udělaně. Nicméně, když se podíváme na ten takzvaný plakát, tak tady vidíme docela super vlastně obálku komiksu Amazing Spider-Man. Docela dobrý. Další číslo je právě zmíněna Elektra. Tak ještě než se ke Kravenovi dostaneme, tak vám jenom řeknu, že v této taštice už nic není, jo? Aby jsme jako si byli jistý. Kraven! Zase ho máte v detailu, jdeme na něj. Moc se mi líbí, jak je udělaný to kopí. Když se takhle podíváme, je poměrně pevný, což jsem na začátku vůbec nepředpokládal a podle mě není úplně tak jednoduchý ho zlomit, jako by myslím při normální manipulaci, jako když bych takhle udělal lup, tak... Ale takhle jako při normálním pohybu tou figurkou na něm není co zlomit, byť je to fakt jako překvapivý. Jediný, co je na něm nehezky udělaný, tak je možná přechod mezi kalhotama, nebo tříčtvrťákama a jeho nohama. Tam se ty barvy trošičku slejvají, vzniká z toho takový, jako kdyby měl holinky. Nicméně vypadá fakt dobře, já oceňuju to, že je na něm tolik těch barev, že prostě je tam tolik těch nejmenších detailů, těch gepardích skvrn, ta dokonale propracovaná lví hříva. Zkrátka Kraven je opravdu hodně dobře udělaná figurka a já jsem teď už rád, že v mý sbírce je. No a vy asi čekáte, že vám teďko prozradím tu speciální figurku, kterou jsem si objednal z internetu. Máte pravdu. Teď se to stane. Teď uvidíme, jestli figurka přišla v pořádku a jestli je to opravdu ta, co jsem si objednal. No ty krávo!